Já dobru. Ne, ty jsi tu cvaka? Víš, co to bylo? Chuj. Proto jsem se to zase přivrzdil, víš, Kare, to jsem věděl, že mi to nevíde. Tak jsem vpadl ze Subaru do toho. Ne, já už nevíš, já si to nevím. Bo teď mě bracha tady řekl něco nepříjemného, tady těch lidí. A on měl dobrku, ale. A to viděl, tak chtělo, ne? Píčo, tak to nemohla zlepšit, to auto. Trochu nemohu vidět. Tak. Dobrku to je dobré, že to přepíče to musí říct, že ne? Tak vidím tu ty čary, no, tady si teď asi někde rád skončí. Vaše spolujezdní je to, jak jsi nedala? Videodokumentace? Nekačo! Řidič si plete brzdu s plynem? To by přidalo tak brzdí? To je sranda, ne? A stačí, když jsem brzdil říkal, a jo, tam to potkal. Takže ty si jezdil tak na hopačce. Ty jsi mu brzdy zahřali, vole. Juliásko, Ty jak na hopačce jezdil, nahoru dolů a furt větší. A mi to teď říkal. Ne, učile. Běží, vole. Hej, počkej, já musím do Bobra. To je chuj.